Primátor Severočeského kraje Jarda Slepička. Nazdar, Jardo. Čau. No, servus chábři, hele, tak to vypadá, že Ramona to bude muset v těch lázních Bad Gottlieba vypípat až do konce. Včera jsme chtěli, že by přerušila léčbu, tak s tím nás poslali do hajzlu. A když jsem nadhodil, že teda podepíšeme revers, tak mi řekli, že útěr, nátěr, setěr, výtěr, ale nic takového prý v Německu neexistuje. Jo. Dokud je pacient v pyžamu a v hospitalizaci, tak o pořadí pacientů a ukončení léčby zásadně rozhoduje pouze lékař. Jo. Jediný, kdo má na území Spolkové republiky Německo jako vyjednanou výjimku, je Iveta Bartošová. Ta má na to nějaký papír z Hágu, že může odejít na revers, kdy bude chtít, nebo pokud dostane žízeň. Jo. Takže to jsme se dostali do těžký žumpy, pač Ramona to podepsala do půlky října, že tam ještě vykysne. Tak jen, včerejší den si ale docela pochvalovala, protože měli tu kanabis terapii. Já jsem vám to vyprávěl, víte o tom, slyšeli jste o tom, to je ta léčebná marihuana? No, víme. Slyšeli jste o tom, hodně se teď o tom mluví. Já nevím, jestli znáte předsedkyni parlamentu Mirku Němcovou z ODS. Jo. Máme, no. No, to je ta, co nosí furt ty šátky, to má kvůli tetování na krku z mládí. Ona zpívala s tou kapelou Mimikry, jestli si pamatujete. Jo, Lábus, byť boží, no. No, až se červy rozlezou. No tak Mirka minulý týden právě nadhodila jako legalizaci lékařský marihuany v Čechách. No jako vážně, ono to prý pomáhá lidem, co má jako Parkinsonovu nemoc a Alzheimera a nějaký ty bolesti, deprese, tohleto. Nebo se prostě jenom zhule a je to, jo. A tyhle věci jsou i léčivý, o tom žádná třeba Iveta Bartošová leta propaguje léčivý účinky vodky, jo. A kope to tam na pecky. A jak? Je v pohodě. Pepa Vojtek zase tlačí 10 piv denně. A jak? Je v pohodě. No a Němcová to myslí dobře, že lidi jsou otráveni jak šváby, co se toho tady teďkom v republice v poslední době stalo. No tak zajdou si do lékárny, dostanou špeka a jak? Pohodě. Budou v pohodě, normálně Jamajka, Bob Marley, kompletně tady, jo? Já zavolám zítra zase. Dobrý. Měj se. Tak jo, ale servus. Čau. Primátor Severočeského kraje Jarda Slepička.